Nacházíme se v krásném prostředí Vysokých Tater na Slovensku, kde už tradičně probíhá naše konference zvaná InCard, na které se scházejí kromě představitelů a významných slovenských bank a jejich kartových oddělení také další kartoví profesionálové z řad našich partnerů. A jsme rádi, že máme možnost tady přivítat velmi, velmi široké portfolio partnerů a našich klientů tenhle ten rok a že můžeme diskutovat různá inovativní témata. Dneska ráno jsme začali prezentací všeho toho, co jsou ty novinky v kuchyni Mastercardu, ať už v oblasti digitálních plateb, řešení pro firemní klienty, anebo téma akceptace a chytrá města. A věřím, že odpoledne bude neméně zajímavé, protože dáme prostor nejenom motivačnímu řečníkovi, kterým je zástupce horské služby, což je tady velmi, velmi aktuální téma, tak poté prostor našim partnerům a současně aktivitám, které jsou z kuchyně našeho marketingového oddělení. Takže doufám, že program bude nabitý a je na co se těšit.